Že nevíte, co je to za pejska? No kříženec, jezevčíka, jmenuje se Daneček. Je strašně hodný, snaží se i s ostatníma pejskama a je zvyklý i na kočičky. Je to pejsek už sice v letech, no ale to jsou pejsci velice chytrý, někdy malinko tvrdohlaví. A uvidíte, že ty nikdy neselžou v tom přátelství zvířátka a člověka.